Zbláznila jsi se, když vaši nebudou doma, když budou na řepě? Na řípu jako na hradu. Ale jedin říkám, na řepě jako na hradě. Šarko, co tvá pověst? Co by tomu řekli sousedi? Myslíš jako Germáni? Ale myslím, že to chvíloviny. No, sousedi z vedlejší větve, ne, Ježišmarja. Víš co? Už to mám. Půjdeme k vám do srubu. Vezmeme sebou božského Lumíra. Je takový moudrý. A budeme se od něho učit jeho staroslovanské moudrosti. Staroslovanské moudrosti toho starého napoukaného papriky? Tak to ani náhodou. Teď to nerozumím. Mluví sami blbosti. Vrdloužeš. Ten Lumír je božský pěvec a jeho slovy k nám promlouvá Perun a jeho ostatní slova živou. Aha, medovina z něho promlouvá a říkáš pěvec, jo? Jo. A slyšel jsi mi zpívat? Ne. Já tedy ne. Jedno nemá naladíno, po druhé je pošmourno, po třetí nemá smlouvu, po čtvrté... Žádná generálka u vás ze slubu nebude. Počkám se raději na premiéru. A víš to, já půjdu radši zbývoj na kance. Je to mnohem méně nebezpečné. Vidím město veliké. Jděte do hlubokých moravských vozdů a naleznete tam člověka, jak ho brní zadice. Postavte tam město a nazvěte ho Bránice! Chodí dobrý, co tam počkáte? To ne, ne? No, Praha to sice není, ale... To taky ještě není všechno. Pavu? Vidím ještě dále do budoucnosti. Vidím ženy obtěžkány nákupy taškami a dětmi. Vidím ženy mící okna, brakující parkety, stojící v kuchyni u sporáku! Děvčata, to je hrůza! A Vlasti, co dělají muži? No, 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 co muži, dělají? Aha. No, co? Čekej. Šuměj do takový bedny a pij pivo! Pryčím, hrpají smrt mužům! No. Děvčata, radši smečen povstaneme, a pokoříme to drzé mužské plémě, no než abychom takhle skončili. No, dívky, já tady nechci pomlouvat. Ale jestli tam víte, jak nám budou muži říkat. No. Slepice. Slyšeli jste dobře, slepice nám budou říkat. Proč? Podobné, proč? Že věc, o které chceš se mnou hovořit, má opravdu zcela mimořádný význam. Doufám, že nezačneš zaš se o našem sňatku. No, samozřejmě, že to má zcela mimořádný význam a mnohem větší, než si myslíš. Nebude to pravda zase tak úplně o ničem jiném, nicméně považovala jsem za svou povinnost pohovořit s tebou o této záležitosti v úplně jiném světle, v úplně jiném úhlu a v úplně, ale úplně jiných souvislostech. Dobrá. Ale považoval jsem za svoji povinnost upozornit tě na to, že věc, o které jsme mluvili na Libině kolžbu, považuji jednou pro vždy za vyřízenou, to jasný? Tak spust. Ty můj malý, jsi žený, co jsi žený, co jsi teď jen počuješ, ty můjho božáčku, našla na to pohanské cvětě, kdo se tě vůbec zastane, kdo chutnou těmi to vypřijakovi, a pak jiný počuš, jož večer prostě sám znamen na své hodosti, ale že dobro jen kdo. Ale všechno už jsem promyslela, že ty nadarmo neříkala moje nejlepší, aby mě kněž nadu, že dej pen věčnou slávu, kdo jsem jednou postará o mého volouka a hráče, až tady jednou nebudu, kdo je to? Vlasto, říkala Hladbuška, spolehám na tebe, ty jediná to dokážeš, dole se tady už se odtrhnu, pohodě moj babičku, já tě potěším. Někde pustý, v lebi pustý. No, Lumír, přestaň vyřezávat a řekni nám moudrý, co si o tom myslíš ty. Jako já. No. Takže kluci. Koně chvál po měsíci, ženu chvál možná po roce,
A kdo neváš, tím se zvadil pojmy k sobě ženu. Protože zrno to nepleva pluje, proto přeci plevou sluje. Ty vole, ten Jare, chytrej. No, díky, Lumíre, já věděl, že ti na to přijdeš, no, taky jsem na to mohl přijít sám, že? No, Lumíre, zaspívej. Zaspívej a potěš naše srdce svým nektarovým hlasem a starokovanskou pop muzikou. Nemůžu. Je příliš hladko. No, co teda bude dělat, chlapi? Já vás mám, ať možná vás to ode mě překvapí, ale víte, co bych doporučil? Nenapínej pivojí. Pojďme na kancel! Ale kluci, já s váma nemůžu jít, já musím dodělat ten svůj hit. Peří, měří, vedle dveří. Sakra, já už to na tý větvi skoro mě. No ale až já to dodělám, lidičky, to bude prďák. Vyble mě hadí. Protože jste nám kromě strupů, jídla, polí, dárku, vybudování cest, ochrany hranic, výrobku ze dřeva, strní, jantaru, mléka a oběkyš nedali vůbec, ale vůbec nic? Štěstí, jo. Tak to napište se mě sebou. Vyhlašujeme, jo, sorry, vám válko. No, podepsána Vlasta, velitelka Emana. Je holky, kdo je to Eman? Píš celé, radši to napíš celý Huso. Podepsána Vlasta, velitelka emancipační armády. No tak, podepsat, zalepit, poslat, jo, nevypaceně, jo? Pošta! Tak, děvčata. Ty zbraně si schovejte a až přijde čas, tak já vám pošlu povolávací rozkaz. Pozor! No pozor! Už se vrací. Nese asi dobré zprávy, ale... Nejsem tu sekiru! Nebo radši dvě! Podívejte, co mi ty čusy udělali! Může být aj 20, ale v přírodě hledí, je 3,5 hodiny z rána. Lumír, jsem musel ale dostat pořádnou ránu do hlavy. Nebo je tak moudrý, že na to nestačím. Stačíš, nestačíš! Málo je z vlka hostiny, když sršeň sostu klátí. Jede paní slídám tu, jen jano! Já mám kocáku nád. Ne?
blížit se až na sever. Hrdinkyně, hrdinkyně, hrdinkyně! Vylezte na skálu, co je hodně špičatá. Spadnete do písku a svou rnovísku vy nespatříte více dudlajda. Co by? Já si půjdu se svou loni. Do posku. Projedu vám celý ke. Babičko má, já to nevydržu. Vyhrneme a zajmeme je a budeme je potom mučit a mučit a mučit a mučit! Ne! Se mnou teda nepočítejte. Uchystejte si vlastně někoho jiného mužského miláčka, to ať vás ani nenapadne. A navíc, už tě ta dívčí válka nebaví, ještě ani nezačala a už tě leze krkem. On navíc stíská svý pocití Radovi. Nemůže se počkat, až se mnou praští ože. A co si tak myslíš, ty huzo? Slepice vlastně, slepice. A co si tak myslíš, ty slepice, že měla tady kazy asi tak na mysli, co? Právě tohle. Jo, ale aby nabili už povůli, musíme je nejdřív pořádně to pokouřit. A co to bylo? Vlastní holky, jezleš. Muži se dali do pohybu. Cože? Na pravém sídle je povalili do jinici. Do jinici? Kecám, rozvinuli rojnici. A ženy jste si protahují kosti. A já jsem kráva. A budují pontonové mosty. Do zbraně, děvčata! Hrneme, mašte je! A nikomu nežijte. Vidím, vidím ženy, vedoucí hospodářství, rodin, měst i států. Vidím ženy, které kouří a pijí. Vidím ženy, které dokáží změnit pohlaví. No, ukáž. Ne, děvčata, my jsme neprohráli. Dobrá, ale ať je to tedy nerozhodně. Nerozhodně? Nerozhodně jo. Ale pro nás. Tak, Peru. Au. Peru. Peru. Perun, kam co vodky? Co budem dělat? Co budem dělat? Ne? Já mám nápad! Pojďme na tanci! Jo, kade! La Commedia finita. Tak běžte domů a tam si to všichni pěkně vyzkoušejte, ale... Musíš být na pravák, ale... tam bude. Tak se pojďte. A kome to ti neřekli? To je oko. Takže, běžte domů a tam si to vyzkoušejte. Ale... Ať je to nerozhodně tak, Perun, kluci, Perun.